Ahoj, takže já vás vítám u dalšího dílu Let's Playe na hru Minecraft s modem Tales of the Kingdoms. Jak jsem slíbil v minulém díle, dneska se vydáme na lov, trošku si postavíme baráček a uvidíme, co ještě stihnem. Já se přiznám, já to točím asi kolik, půl hodiny po tom, co jsem natočil ten první díl, takže nemám moc místa na disku, takže doufám, že se to nezasekne a já nebudu bez toho, bez místa. Trošku si stiším zvuky. No, tak, pardon. Tak, takhle, dobrý. A my bychom se mohli vydat na ten lov. Já mám v plánu dneska trošku pokročit s tím stavěním té gildy, respektive jako získáváním respektu. Já se podívám teď, tam je Enderman, tam nejdu. Pane bože, co to bylo? To byl nějaký hodně divný zvuk. Au. Tak tohle to jsou zajímavý lagy. Takovýhle lagy jsem ještě neměl. Nevím, čím by to mohlo být. A já jsem si nevzal se po ten krumpáč, sakra. Nekoukám se na tebe, Endermane. Nech mě bejt. Takže. Napřed ty. Ale ne. Tak, to bychom měli. Dobrý. Tamhle, tam bych se radši nepřibližoval, protože ti by mě okamžitě bez brnění zabili. Zobíku, napřed ty, pojď. A sakra, oni jdou nás. Tak to si vemu diameč. To prčit! Tak to byl lak jako svině. Já nevím, co to dělá tady ty lagy, protože FPS mám normální, ale laguje se to trošku jinak než normálně. Dobrý. Ještě doničím tady ten meč. Taky bych si rád trošku porozhlídnu po krajině, ale ne moc daleko. Já bych řekl, že tamhle někde si pak postavíme to království, ono by to ty hory měly trošku. No snad moc ne, ale trošku to zarovnají. Tam je další zombík. Já se nesmím moc vzdalovat, abych se nestratil. Tamhle je ten Enderman. Tak, pojď. To prčit. 6. Tohle to jsou zvláštní lagy, to jsem ještě neviděl. Já to na chvíli pauznu, pokusím se to nějak vyřešit. Tak, pár věcí jsem pozavíral, tak uvidíme, jak to půjde teď. A jo, je to o něco lepší. Prasata, vás zabiju. Maso se hodí. Je, lagy. No moc to teda nepomohlo. Že by se to fixlo a už padalo víc těch peněz, au. Umři. Ne. Kde je ten za mnou? Já to věděl. Kdyby nezasyčel, tak se leknu jako... Au. Pane bože, ten zvuk. Creeper, tak teď nesmí bouchnout. Nebouchej. Lak. Nebouchej. To je blbec. Tyhle lagy jsem před chvílí neměl. V minulém díle. Tak. Jak dlouho? Půlnoc. To do salade. Tak další creeper. Tadle nebouchne. Pač já potřebuji ten gunpowder. Uni... Ne. Uni... Ne, to neuděláš! To je plebec. Mě se to vždycky zaduní v uších. Do prdel!
Ne! Pane bože! Já totiž nedokážu sprintovat a zároveň odskakovat a ještě tyhle ty lagy. Tak to už se mi podařilo odstřelit 3 creepery. No, to je teda úspěch. Dobrý. Tam totiž gunpowder se u těch prodává docela jako za hodně. Takže to by se hodilo. Umři. Taky bych chtěl nějakou mrkev nebo bramboru z těch zombíků. Já myslím, že padá jenom z těch zombí vesničanů. A ty nevím, jestli se tady budou spawnovat. Když mám tenhle ten mod, protože zatím mi to připadá jako... se najím. Dobrý. Zatím mi to připadá jako starší Minecraft, jestli se něco změnilo. Penízky. Taky bych rád našel nějaký spawner a postavil si mob trapku. Co? On má enchantovaný luk, dej ho sem. To je blbec, jau. Jau, dva na jednou, do prčic. Šest level. No to není zase tak špatný. Jdeme tamhle nahoře mám. Do prčic. Creepři tam stráží můj domeček, to není moc hezký. Respektive je to hezký, jenže oni mi ho odstřelej. Jau. Někdo mi píše. Aha, to je video. Snad to nevidíte. Tak, a ty nebouchneš. Bouchne! Kurňa! Aspoň si tady trošku nazbírám hlínu. Jestli na mě vyskočí ten creeper, co tam byl nahoře. Tady seš. To prčic. Já ho chtěl odhodit dozadu, ono to nejde prostě, jak se to má povíst s těma lagama. Oni to nějak opravili, nebo... Ono to jde akorát v rovinatým terénu, kam můžete ustupovat. Tady narazíte do šutru a jste v kýblu. Dřevo bych potřeboval, akorát, že nemám... Nemám... sekeru. Tak já to potěžím normálně. Aspoň na ten... na ten baráček. Baráček budem stavět přes den. Sakra, co to bylo? Pane bože, co je to za lagy? Jo, dobrý. Trošku to pomohlo. No, tak to bychom měli. Já se budu pomalu vracet směrem k baráčku. Zajímalo by mě ještě, kde byla ta vesnička. Napadená. To bylo myslím tady, že jo? Jo, tady je. Je tam někdo? Haló? Podnikneme menší průzkumnou výpravu. Jo, tamhle je vesničan. Já doufám, že už tam nejsou ti pekelníci. Haló? A vypadá to, že už tu nejsou. Už jsou tam jenom dva tihleti. To zatím vidím. Mám tam skočit? Nemám tam skočit. Začíná den, já tam skočím. Hop. Doufám, že na mě tyko nikdo nevyskočí. Tamhle je zombík, to je tak všechno. Creeper. To už by byl větší problém. Nazdar. 4. Já mě se nechce z té střechy slejzat, pak nebudu vědět, kde co je. A budu to muset... Au. Teď na mě vyběhne tu na těch pekelných těch... Ještě já blbec jsem se všel s diamantovým mečem a bez ničeho jiného. Zomík. Dobrý, tebe sundám. Skeletona taky. Ale kdyby tady byli ty pekelníci, tak to by bylo v kýblu plným. Dobrý. Níze. Truhla chtít není. Truhly zastavěný do zdi.
Vlnu si vemu. Tohle si taky vemu. Dobrý. Možná, že sem pak ještě někdy přijdu to tady úplně vyto. Vyrabovat. Ještě to tady uhasím, ať mi to tady nehoří všude. To. A tak. Uhas se. Z Netherrackku se to naštěstí moc nešíří ten oheň, co já vím. PC si tady nechte. Tady už to schořelo úplně. Vlna, já chci vlnu. Vypadá to, že tady měly ty postele jenom dvě. Jo, tady ještě jedna. Nihony se budou hodit. Tak. A začneme nabírat ty vesničany. Tady byl ten creeper. Kam odešel? To nevím, nebudu se tím teďko zabývat. Takže pojď. Tady trošku to, oni jsou myslím nesmrtelný. Pojď. Pojď. Pavouka sundám. Pět a třetí. Jdete za mnou. Kde je ta... Jo, ona se tady sekla v baráku, pane bože. Tohle to bude sranda s nima jít přes ty hory. Ještě někdo? Vypadá to, že přeživší jsou jenom tři. Já jsem jich jednou vedl ze dvou vesnic, najednou. Jsem šel, narazil jsem na jednu, pak jsem šel zpátky s nima, narazil jsem na druhou. Tak to bylo teda slušně jako... Pech je tam dostat. Pak jsem se dostal ještě do jeskyně. My tam zapadali. To myslím ještě, že ten svět mám někde uložený. Skočíte to? Skoč. Hop, dobrý. Tak teď tě převedu takhle kolem toho lesa, protože to bude aspoň trošku rovinatý. Ale no tak. V dešti se spawnují příšery. A až dojdeme zpátky do té gildy, si je musím furt kontrolovat, protože já když půjdu moc rychle, tak oni se zastaví a nepůjdou za mnou. Pojďte. A? Si teď musím sakra hlídat čas, protože mi dochází místo na tom disku. Takže já myslím, že dnešní díl bude trošku kratší. Skočíte to? Já doufám, že jo. Jeden. Skákej. My god. Tady udělám ještě cestičku. A ten prcek dole se kravnul úplně. Pojďte sem. Teď vyskočte takhle na tenhle ten blok. No skákej. No dobrý. Ty pojď za mnou. No. Ježiš, ženská pitomá. Takhle ještě postavím. Nežvaň se mnou a pojď. Pane bože. Já je prokopu. Já se tady udělám cestičku z nich. Ty. Aby to měli jednodušší. A pojďte. Já bych vás tady nechal nejradši. No hurá. Teď ještě musím najít, kde je ta gilda. A přes ty stromy s nima to jít, to bude sranda. Skočí. Skočte. Skoč ty blbečku. Dobrý. Jídlo, možná, že dneska ani kvůli ním ten baráček nepostavíme. Jste tady všichni? Dobrý. Myslím, že gilda je tímhletím směrem. Jo. Všichni? Všichni. Majíčko. Pojďte. No, pojď. Co děláš až tady?
Pojď, pomůžeš mi s nima, oni jsou takový příšerný, neposlušný. Chtějí zachránit a nejdou. Sakra, ten déšť mě štve. Mě určitě není slyšet přes něj. No, pojďte. Ta spadne do vody, pane bože. Dokázali... Trošku předčasný. Pojď! Ženská pitomá! Pardon. Pojď! Hurá! Dokázali jsme to! Vrátili jsme se! Jo! A teď doufám, že se nestane to, co si myslím, že se stane. A já zdrhám, protože teďko myslím, že se stane to, čeho se furt bojím. Že na tu guildu zaútočejí ti pekelný tyhlety. No a já na to nejsem připravený, takže já si jdu schovat věci. A šel bych si postavit konečně ten baráček, ale nevím, jestli to stihnu ještě v dnešním díle. Já se na chvilku podívám, kolik mám ještě místa na disku. No tak mám už jenom 8 giga, takže já bych došel nahoru. Ještě momentík. No nahráváme zatím 4 hodiny, takže já teda nevím, co s tím. Já bych došel nahoru. Chtěl jsem se vyspat kvůli tomu dešti. Tak, změna plánu. Jdeme prodat věci. Něco si koupíme. Podíváme se, kolik máme progres v guildě a ukončíme to. Doprčit, doprte! Co to je? Nezopír. Nazdar. Yeah, on si sednul. Už se mě nebojí. To jsme potkali, myslím, v tom prvním díle, jestli je to ten samej. Jak ti budem říkat? Budem ti říkat třeba... Ale ta je druhý, tak to asi nebyl ten samý. Nebo je to ten samý furt? No je tady a je u naší guildy, tak jak si ho pomenujem? Pomenujem si ho, když je nám tak oddaný, bude to... Třeba Petr. Péťa náš. Péťa malej netopír. Hehe. Tady si můžeš takhle zavěsit tamhle nahoře na těch trámech. Petr netopír. Hm? Snad se nám nestratí, uvidíme, jestli ho potkám ještě v dalších dílech. Takže. Chleba. Poprodáváme ti. Lnu si nechám. Tohle si taky nechám. Sapling si taky nechám. Hlínu ti prodáme klidně. Hlínu nebereš. Semínka si taky nech... No, ty můžu prodat. Taky nebereš. Sakra. Tohle bere. Šípy si... Já mu moc nic prodat nemůžu. Myslím, že tohle to taky nebere. No, tak já na to kašlu. Vrátím se. Vyspím se do noci a do rána, aby přestalo lejt. Wait for night time. Krutle je. Rest in room. Wake up. Furtle je. Kurník. Teď bych šel... tady je knihovna, já jdu nahoru. Tam jim čornu jednu vlnu, protože jsem tam už další nenašel. A oni až zaútočí, tak to bude stejně celý zpátky opravený. Děkuju. Kravčák byste tu neměli. Já si vyrobím, no. Hop. Hop, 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 hop. Hop, šup. Tak, vyrobím si postel. Tak. Dobrý. Teď počkám zase do noci. No už myslím je noc. Ne. Vyspím se, aby přestalo konečně lejt. Ač mi to za prvý laguje kvůli tomu. Myslím. Pojď sem.
Tak. Dobrý. No. Děkuju. Jo, nepodíval jsem se na ten progres. Tohle je furt? Ne. Ano, čistá obloha. Konečně ten zvuk přestal. Jdem se podívat nahoru, jaký máme progres. A tím bych to radši ukončil, pač za chvíli to přestane natáčet kvůli tomu, že dojde místo na disku. Fajn, máme uprostřed toho jsme. Fixovat nechci. Lovce si najmem. Ne, 150 na to ti kašlu. Ještě se půjdeme podívat, co prodávají v dole v jídelně. Ale to musím takhle oběhnout po tom ochozu. Běž. Nemám moc času, chci to tady ještě ukázat. Tak. Je hele další netopír. Nebo je to ten samej? No, nevím. Já už si je nebudu pomenovávat, to by bylo na dlouho. Takže. Tady dole je další ženská. Co prodáváš? Dort, sušenku, meloun. Snílý maso, kuře. Chleba. Chleba můžu mít zadarmo, kašlu ti na to. Prodat. Hele, co když ti prodám chleba? To by byl trošku cheating, to co mě teďko napadlo, že bych si tam u něj dole furt brá chleba, tady ho furt kupovala, měl bych moc pít konečno peněz. No, tady si neberu melouny, stejně ono, já furt říkám, až na to zaútočej, tak to budu muset opravovat. A já pochybuju, že se to nestane. Bedně nic nemáš. Já vyběhnu ven, tady je krásná jídelna, tam je krásná knihovna, do které se dostanu okolo. A jo, půjdu si uložit peníze. Krásných 1999 korun. Takže si je jdu pro jistotu uložit. Kdyby se něco stalo. Tak. Takže kdybych teď umřel, tak jsou peníze v kýblu. Start quest. Jo, vlastně to nejde. Dej mi chleba. To i zkouším, hehe. Kolik jich mám? 8. Tak půjdu tamhle. Kolik dostanu za 8 chleba? 240, to docela ujde. Jú, tady je další. To jsem si nevšiml. Tak to jenom si nechám. Tak, to jsem nechtěl. Takhle. Jupí, dík, že mi to držíš v bezpečí. Tak, a to je myslím dnešního dílu všechno, co jsem chtěl udělat. Respektive není, ale já jsem limitovaný tím časem. Takže uděláme poslední věc a to, že vám budu povídat a mezi tím, to prčic, spadnu úplně dolů. Tak, takhle to oběhnu. Sakra lagy. Tak. A já doufám, že se vám dnešní video líbilo, bylo možná trošku kratší. To je kvůli tomu, že jsem nedočkavej a chtěl jsem to natočit ještě dneska, než jsem zrendroval to první. Mimochodem teďko nemám hotový ani intro k tomu, takže se moc nedivte. Nazdar. Ale příště už to bude dobrý, už bude zase další díl. Nazdar. Věž už se nedá. Vyskočil. A ona nejde. Tak. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Uvidíme se zase příště, třeba u tohohle nebo u nějakého jiného let's playe. A zatím ahoj. To myslím ještě, že ten svět mám někde uložený. Skočíte to? Skoč. Hop, dobrý. Tak teď tě převedu takhle kolem toho lesa, protože to bude aspoň trošku rovinatý. Ale no tak. V dešti se spawnují příšery. A až dojdeme zpátky do té gildy, si je musím furt kontrolovat, protože já když půjdu moc rychle,
tak oni se zastaví a nepůjdou za mnou. Pojďte. A? Si teď musím sakra hlídat čas, protože mi dochází místo na tom disku. Takže já myslím, že dnešní díl bude trošku kratší. Skočíte to? Já doufám, že jo. Jeden. Skákej. My god. Tady udělám ještě cestičku. Tady prcek dole se kravnul úplně. Pojďte sem. Teď vyskočte takhle na tenhle ten blok. No skákej. No dobrý. Ty pojď za mnou. No. Ježiš, ženská pitomá. No, takhle ještě postavím. Nežvaň se mnou a pojď. Pane bože. Já je prokopu. Já se tady udělám cestičku z nich. Vy to měli jednodušší. A pojďte. Já bych vás tady nechal nejradši. No hurá. Teď ještě musím najít, kde je ta gilda. A přes ty stromy s nima to jít, to bude sranda. Skočí. Skočte. Skoč ty blbečku. Dobrý. Jídlo, možná, že dneska ani kvůli ním ten baráček nepostavíme. Jste tady všichni? Dobrý. Myslím, že gilda je tímhletím směrem. Jo. Všichni? Všichni. Majíčko. Pojďte. No, pojď. Co děláš až tady? Pojď, pomůžeš mi s nima, oni jsou takový příšerný, neposlušný. Chtějí zachránit a nejdou. Sakra, ten déšť mě štve. Mě určitě není slyšet přes něj. No, pojďte. Ta spadne do vody, pane bože. Dokázali... Trošku předčasný. Pojď! Ženská pitomá! Pardon. Pojď! Hurá! Dokázali jsme to! Vrátili jsme se! Jo! A teď doufám, že se nestane to, co si myslím, že se stane. A já zdrhám, protože teďko myslím, že se stane to, čeho se furt bojím. Že na tu gildu zaútočejí ti pekelný tyhlety. No a já na to nejsem připravený, takže já si jdu schovat věci. A šel bych si postavit konečně ten baráček, ale nevím, jestli to stihnu ještě v dnešním díle. Já se na chvilku podívám, kolik mám ještě místa na disku. No tak mám už jenom 8 giga, takže já bych došel nahoru. Ještě momentík. Jo, dobrý, trošku to pomohlo. No, tak to bychom měli. Já se budu pomalu vracet směrem k baráčku. Zajímalo by mě ještě, kde byla ta vesnička. Napadená. To byl myslím tady, že jo? Jo, tady je. Je tam někdo? Haló? Podnikneme menší průzkumnou výpravu. Jo, tamhle je vesničan. Já doufám, že už tam nejsou ti pekelníci. Haló? A vypadá to, že už tu nejsou, už jsou tam jenom dva tyhleti, co zatím vidím. Mám tam skočit, nemám tam skočit. Začíná den, já tam skočím. Hop.
Doufám, že na mě teďka nikdo nevyskočí. Tamhle je zombík, to je tak všechno. Creeper. To už by byl větší problém. Nazdar. 4. Já mě se nechce z těch střechy slejzat, pak nebudu vědět, kde co je. A budu to muset... Au. Teď na mě vyběhne tu na těch pekelných těch... Ještě já blbec jsem se všel s diamantovým mečem a bez ničeho jiného. Zombík. Dobrý, tebe sundám. Skeletona taky. Ale kdyby tady byly ty pekelníci, tak to by bylo v kýblu plným. Dobrý. Níze. Druhá chtic není. Druhý zastavěný do zdi. Vlnu si vemu. Tohle si taky vemu. Dobrý. Možná, že sem pak ještě někdy přijdu to tady úplně vyto. Vyrabovat. Ještě to tady uhasím, ať mi to tady nehoří všude. To. A tak. Uhas se. Z Netherrackku se to naštěstí moc nešíří ten oheň, co já vím. Pece si tady nechte. Tady už to schořelo úplně. Vlna, já chci vlnu. Vypadá to, že tady měly ty postele jenom dvě. Jo, tady ještě jedna. Nihony se budou hodit. Tak. A začneme nabírat ty vesničany. Tady byl ten creeper. Kam odešel? To nevím, nebudu se tím teďko zabývat. Takže pojď. Tady trošku to, oni jsou myslím nesmrtelný. Pojď. Pojď. Pavouka sundám. Pět a třetí. Jdete za mnou. Kde je ta... Jo, ona se tady sekla v baráku, pane bože. Tohle to bude sranda s nima jít přes ty hory. Ještě někdo? Vypadá to, že přeživší jsou jenom tři. Já jsem jich jednou vedl ze dvou vesnic, najednou. Jsem šel, narazil jsem na jednu, pak jsem šel zpátky s nima, narazil jsem na druhou. Tak to bylo teda slušně jako... Pech je tam dostat, pak jsem se dostal ještě do jeskyně. My tam zapadali. Ahoj, takže já vás vítám u dalšího dílu Let's Playe na hru Minecraft s modem Tales of the Kingdoms. Jak jsem slíbil v minulém díle, dneska se vydáme na lov, trošku si postavíme baráček a uvidíme, co ještě stihnem. Já se přiznám, já to točím asi kolik, půl hodiny po tom, co jsem natočil ten první díl, takže nemám moc místa na disku, takže doufám, že se to nezasekne a... Já nebudu bez toho, bez místa. Trošku si stiším zvuky. No, tak, pardon. Tak, takhle, dobrý. A my bychom se mohli vydat na ten lov. Já mám v plánu dneska trošku pokročit s tím stavěním té gildy, respektive jako získáváním respektu. Já se podívám teď, tam je Enderman, tam nejdu. Pane bože, co to bylo? To byl nějaký hodně divný zvuk. Au.
tohle to jsou zajímavý lagy. Takovýhle lagy jsem ještě neměl. Nevím, čím by to mohlo být. A já jsem si nevzal sebou ten krumpáč, sakra. Nekoukám se na tebe, Endermane. Nech mě bejt. Takže. Napřed ty. Ale ne. Tak, to bychom měli. Dobrý. Tamhle, tam bych se radši nepřibližoval. Protože ti by mě okamžitě bez brnění zabili. Zobíku, napřed ty, pojď. A sakra, oni jdou naraz. Tak to si vemu diameč. To prčit! Tak to byl lak jako svině. Já nevím, co to dělá tady ty lagy, protože FPS mám normální, ale laguje se to trošku jinak než normálně. Dobrý. Ještě doničím tady ten meč. Taky bych si rád trošku porozhlídnu po krajině, ale ne moc daleko. Já bych řekl, že tamhle někde si pak postavíme to království, ono by to ty hory měly trošku... No snad moc ne, ale trošku to zarovnají. Tamhle je další zombík. Já se nesmím moc vzdalovat, abych se nestratil. Tamhle je ten Enderman. Tak pojď. To prčit. 6. To jsou zvláštní lagy, to jsem ještě neviděl. Já to na chvíli pauznu, pokusím se to nějak vyřešit. Tak, pár věcí jsem pozavíral, tak uvidíme, jak to půjde teď. A jo, je to o něco lepší. Prasata vás zabiju. Maso se hodí. Je, lagy. No moc to teda nepomohlo. Že by se to fixlo a už padalo víc těch peněz, au. Umři. Ne. Kde je ten za mnou, já to věděl. Kdyby nezasyčel, tak se leknu jako... Au. Pane bože, ten zvuk. Creeper, tak teď nesmí bouchnout. Nebouchej, lak. Nebouchej. To je blbec. Tyhle lagy jsem před chvílí neměl. V minulém díle. Tak. Jak dlouho? Půlnoc. To do salade. Tak další creeper. Tadle nebouchne. Pač já potřebuji ten gunpowder. Uni... Ne. Uni... Ne, to neuděláš! To je plebec. Mě se to vždycky zaduní v uších. Do prdel! Ne! Pane bože! Já totiž nedokážu sprintovat a zároveň odskakovat a ještě tyhle ty lagy. Tak to už se mi podařilo odstřelit 3 creepery. No, to je teda úspěch. Dobrý. On totiž gunpowder se u těch prodává docela jako za hodně. Takže to by se hodilo. Umři. Taky bych chtěl nějakou mrkev nebo bramboru z těch zombíků. Já myslím, že padá jenom z těch zombí vesničanů. A ty nevím, jestli se tady budou spawnovat. Když mám tenhle ten mod, protože zatím mi to připadá jako... Se najím. Zatím mi to připadá jako starší Minecraft, jestli se něco změnilo. Penízky. Taky bych rád našel nějaký spawner a postavil si mob trapku. Co? On má oenchantovaný luk, dej ho sem. To je blbec. Jau, 2 na 1, do prčic.
6 levelů. No, no, to není zase tak špatný. Kde mám? Tamhle nahoře mám. To prčic. Creepři tam stráží můj domeček, to není moc hezký. Respektive je to hezký, jenže oni mi ho odstřelej. Jau. Někdo mi píše. Aha, to je video. Snad to nevidíte. Tak, a ty nebouchneš. Bouchne! Kurňa! Aspoň si tady trošku nazbírám hlínu. Jestli na mě vyskočí ten creeper, co tam byl nahoře. Tady seš. To prčic. Já ho chtěl odhodit dozadu, ono to nejde prostě, jak se to má povíst s těma lagama. Oni to nějak opravili, nebo... Ono to jde akorát v rovinatým terénu, kam můžete ustupovat. Tady narazíte do šutru a jste v kýblu. Dřevo bych potřeboval, akorát, že nemám... Nemám sekeru. Tak já to potěžím normálně. Aspoň na ten... Na ten baráček. Baráček budem stavět přes den. Sakra, co to bylo? Panebože, co je to za lagy? No, nahráváme zatím 15 minut, takže... Já teda nevím, co s tím. Já bych došel nahoru. Chtěl jsem se vyspat kvůli tomu dešti. Tak, změna plánu. Jdeme prodat věci. Něco si koupíme. Podíváme se, kolik máme progres v guildě. A ukončíme to. Doprčit. Doprte! Co to je? Nezapír. Nazdar. Yeah, on si sednul. Už se mě nebojí. To jsme potkali, myslím, v tom prvním díle, jestli je to ten samej. Jak ti budem říkat? Budem ti říkat třeba... Ale ta je druhej, tak to asi nebyl ten samej. Nebo je to ten samej furt? No je tady a je u naší guildy, tak jak si ho pomenujem? Pomenujem si ho, když je nám tak oddanej, bude to... Třeba Petr. Péťa náš. Péťa malej netopír. Hehe. Tady si můžeš takhle zavěsit tamhle nahoře na těch trámech. Petr netopír. Hm? Snad se nám nestratí, uvidíme, jestli ho potkám ještě v dalších dílech. Takže... Chleba. Poprodáváme ti. Lnu si nechám. Tohle si taky nechám. Sapling si taky nechám. Hlínu ti prodáme klidně. Hlínu nebereš. Semínka si taky nech... No, ty můžu prodat. Taky nebereš. Sakra. Tohle bere. Šípy si, já mu moc nic prodat nemůžu. Myslím, že tohle to taky nebere. No tak já na to kašlu. Vrátím se. Vyspím se do noci a do rána, aby přestalo lejt. Wait for night time. Rutleje. Rest in room, wake up. Furtleje! Kurník. Teď bych šel, tady je knihovna, já jdu nahoru, tam jim čornu jednu vlnu, protože jsem tam už další nenašel a oni až zaútočí, tak to bude stejně celý zpátky opravený. Děkuju. Kravčák byste tu neměli? Já si vyrobím, no. Hop. Hop, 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 hop. Hop, šup. Tak, vyrobím si postel. Tak. Dobrý. Teď počkám zase do noci. No už myslím, je noc. Ne. Vyspím se, aby přestalo konečně lejt.
Ač mi to za prvý laguje kvůli tomu, myslím. Pojď sem. Tak. Dobrý. No. Děkuju. Jo, nepodíval jsem se na ten progres. Tohle je furt? Ne. Ano, čistá obloha. Konečně ten zvuk přestal. Jdem se podívat nahoru, jaký máme progres. A tím bych to radši ukončil, pač za chvíli to přestane natáčet kvůli tomu, že dojde místo na disku. Fajn, máme uprostřed toho jsme. Fixovat nechci. Lovce si najmeme.